Bacharan, že tam kapkan. No, tak si má. Ježiši Kriste, to je vůl. Mám to si to tady položit? Jo. To už to byl zrovna nadšený, to se taky ale říjme. Já to udělám B-Rape do toho místu, jo? Do poklopu. Tak to chceme sekat. Taky možná neudělám B-Rape. Kde jí? Nezadělávej to tam ty diamanty. Hrady si ten poklop, prosím tě. Který poklop? Mám zadělat dvě tyky nebo otevřít? Zničit, otevřít, vole. Ježi, ty jsi zmatené, přela mnou. No, děláš si prdel! Ty vole, kurva, já tady půl hodiny čekám na to, než se otevře poklop. Hlavně, že to řešíme hned na začátku. Ty si říkáš teď, že mám otevřít na to poklop. Ty vole! Děláš si prdel! To není možný! Můžeš trávu, Travis? Ne, nedělám si prdel, až teď. Ty jsi ještě říkal, já otevřu poklopy. Na začátku kol. Říkám, jo, otevři ho tady, označil jsem ti ho. A ty jsi se na to vymrdal. A toto je co? Za píči, zasraná, zalagovaná píčovina. Rosti, máš vedle sebe drona. Vedle té bomby. To jo. Nevidím ho tam. Nalevo, nalevo, nalevo. No, už svítí, veď, no. Svítí, no, tak no. Jebák. Hlavní dveře se rozletěly. Ten mě dal tady takovým stylem, že bych Travis zastřelil nejradši. Ty vole, ty jsi neřekl nic. Ty vole! Rosťo, dej mu jí. Nebo neříkal jsi to náhodou v tu chvíli, když jsem říkal, že mi to kurecky laguje a že tu díru možná neudělám. No, tak to mi zatahol. Prohraj to, no. Ale byť do prdela, to jsem ještě mohl zkusit. Ale ty čuš ještě. Hlavně, že jsi tam dělal díry do stěny, kurva. Já? Teď mě dostal. Trvě jsem to říkal, ale. Neříkal. Tak ty vole, říkal to, když stál přede mnou a klikal na mé tempo. Tak já ti říkám, vole, že mě to lagovalo a že jsem to neslyšel. A on ti to pak řekl a ty jsi řekl, a ty jsi byl. Ty jsi ještě tak, ty jsi ještě tak na začátku kola, udělám díry. Tak jsem ti označil. Udělám díry do zdi. A já jsem ti označil poklop, říkám, znič ten poklop. Pestu zeď, co mě teď zastřelil. Neřežme to, prostě tady máme třetí díl, Travis to posrál. Ne, jsem to posrál, vole. Ale abych mi se takovýho toho, tak to musíš říct, vole. Musí to být, vole, říkal jim to ale on to řekl. Ale já to udělám. Ano, a pak, když jsi to zopakoval, tak jsem se rozběhl k tomu, pak, když to podle vás zopakoval, tak v tu chvíli jsem se otvírat pokop. No, to už mu bylo k hovnu, když už dostal hlavu, ty vole. Tak asi do piči nemůžu číst myšlenky, vole, když to neslyším, vole, tak to asi kurva nemůžu udělat, ne? Tak řeknu, zopakuj poslední věc, co jsi říkal, strašně mi to lagovalo. Ale já jsem neslyšel říkat nic nikoho, chápeš to? A já jsem teda slyšel, mě to lagovalo, to je všechno, co jsem já teda slyšel. Ty píčo. No tak neřeš to, prosím, tak se to stalo, tak to už, no, neřešme to. Tak čau. Vlastně jsme, nic se
Prostě hraješ sám, Travis je v piči. No a ping 1200. Napravo, napravo, napravo! Zuchoune. Děkuji ti. Ježiš, ty piča! Ty jsi blbec! Vole, to si děláš, prdel! Kde je ten dřevák, ty vole? Co teď vyběhl, vole? No, Jagger má, on nás neslyší. Ne, on nás neslyší. On to ví, vole. To je v píči toto, vole. No, Jagra, na Jagra se zle podívá, je mrtvý to. Nejde posrat. No, hele, teď to posere. Na něho se zle podívá, je mrtvý. Ty vole! Ježiši Kriste, to je materiál. To je ty vole. Piče, když se daří, tak se daří, ty.